Bože můj, ty barvy jsou příšerný. Zrovna to nemám ani rtěnku. Mm. Ahoj, vítejte u nového videa knižního banketu. Vždycky jste se chtěli podívat v knihovně do zázemí, na tom, jak to vypadá v kanceláři, tak teď máte tu možnost. Ale kvůli tomu tady nejsme, to je jenom spíš taková náhoda, že si potřebuji natočit video někde v klidu a momentálně mám prázdný kancel. Ale chtěla jsem vám povyprávět o knížkách, které jsem přečetla na, řekněme, konci prosince a v průběhu ledna. Je to tady zase takové shrnutí, po nějaké době já jsem měla poměrně výpadky, taky jsem si všimla, že jsem za celý loňský rok udělala právě jedno video o audioknihách, takže to budu muset rychle napravit, protože aspoň udělat nějaké shrnutí všech audioknih, které jsem slyšela v roce 2021. Teď se ale podíváme na moje knížky, a teda e-knížky, přečtené na přelomu let 21 a 22. V minulém videu jsem mluvila o tom, že čtu Globalizovanou Indii Pavly Jazairiové, kterou jsem teda věnovala jako vánoční dárek, takže tu jsem stihla přečíst před Vánocemi, zabalila do pěkného úhledného papíru a odvezla. A teďka touhletou knížkou začnu, protože jedná se o zajímavý kousek, zejména pokud vás baví teda cestopisy a nebo se zajímáte právě o Indii, protože Pavla je tedy česká novinářka, která má velmi takový zajímavý náhled na tu situaci a i přidává spoustu osobních zkušeností a i vlastně to svoje vyprávění proplétá některými zážitky z minulých cest. No, a to je právě trošku potíž, protože tím, že celá knížka je psaná v přítomném čase, tak i ty zážitky, které jakoby patří do těch minulých cest, tak no prostě to spolu splývá. Občas jsem měla pocit, že se v tom ztrácím, jakoby v kterém zrovna tom časovém pásmu té linii se nacházíme. Nicméně je tam strašná spousta zajímavostí v té knize. Ta knížka je doplněná o fotky. Ty fotky jsou fajn, ale zase je tam jedno ale. A to se týká toho, že ty fotky dost často nesouvisí s tím, co zrovna je v tom textu vedle. Občas je to i v rámci několika stránek mimo, prostě třeba fotky se vám předcházejí ohledně toho, o čem bude řeč teprve třeba v následující kapitole. A dost často i věci, které jsou třeba zajímavé a ta Pavla je popisuje, tak je prostě škoda, že ta fotka k tomu tam není. S tím jsem chtěla prostě říct to, že já jsem se právě účastnila besedy s touto autorkou a ona je naživo lepší, takže pokud vám někdy se stane, budete mít tu příležitost jít na povídání, nějaké osobní setkání, promítání fotek Pavly Jazairiové, respektive jejího partnera, nějaké vyprávění z cest, tak běžte osobně, je to rozhodně, rozhodně zajímavější než ta knížka. Ta knížka je fajn, ale prostě Pavla jako osobnost je lepší naživo. Tak, tímto ke Globalizované Indii a teď se dostáváme už tedy přes Vánoce, blížíme se k Silvestru a s tím je spojená co? Goodreads Challenge a v mém případě její hrozba nedodržení. Já jsem měla v loňském roce velkou čtecí krizi, takže ze svých původně plánovaných asi 123 knih jsem tu Goodreads Challenge musela snížit. A snižovala jsem ji, myslím, dokonce dvakrát. Nakonec jsem ji teda stáhla z těch 123 přes nějakých, nevím, teďka 190 na 88. A i tak to vypadalo teda v poslední den loňského roku, že tu challenge nebudu schopná dodržet, protože mi chybělo asi 4 nebo 5 knížek a byl prostě Silvestr a co. Inu, Transpaty mi vytrhly povídky, které byly jednotlivě vydané jako e-knihy. A jako první z nich jsem se pustila do Svatby duchů, což je knížka ze série čínských thrillerů Petra Meye. Je to tedy něco jako poslední díl a já vzhledem k tomu, že jsem nečetla ten poslední, co vyšel jako velká kniha, respektive audiokniha, protože já tyhle ty příběhy zásadně poslouchám, protože mám ráda jak Martina Mišičku, tak i Janu Plotkovou a jako vypravěče té audioknihy. Takže z toho důvodu prostě preferuji ty audioknihy, jsou i dobře udělané, ale prostě ten poslední díl vyšel jenom jako asi 30-stránková povídka jako e-kniha, dokonce to prostě nemá nikde, nevyšlo to v tištěné podobě, takže do té jsem se pustila a vzhledem k tomu, že já jsem neslyšela ten předposlední, nebo respektive poslední velký díl, tak prostě jsem si tam něco vyspoilovala, ale tak to se nedá nic dělat, jak jde o challenge, že jo, tak co, no. A potom tady jsem se vrhla, měla jsem nastahované některé povídky z soutěže nebo série, jak bych to řekla, která se jmenovala Poslední den na zemi a vlastně ty
povídky, které se umístily v této soutěži na vyšších příčkách, tak vyšly samostatně jako e-knihy. Takže vlastně jsem zase, byly to povídky, mohla to být antologie a místo toho je to každé vydané zvlášť, vycházelo nějakým způsobem postupně. Takže jsem se takhle pustila do Zbohem země, Nesnáze českých sex, bytostí a Spása s ručeným omezeným. Konkrétně Zbohem země napsala Adéla Věchetová-Kalousková, což je žena, která vyhrála v loňském roce soutěž Vidoucí a myslím si, že je to rozhodně jako nadějná autorka pro českou fantastiku. Takže pokud prostě nevíte, tak zrovna tady tu Zbohem země vyzkoušíte, protože jo, jako to děvče ví, co dělá. Nesnáze český sex bytostí, tak to byla v podstatě jenom taková přehlídka divných úchylností ze Seznamek, to mě moc nebavilo, Spása s ručením omezeným. Tam bylo zase zajímavé to, že se autorka Ludmila Richterová pokusila ukázat sektu, která se chystá tedy na konec světa, ale my víme, že to celý jeden velký podvod a co tady budou jako ti lidi dělat v posledních chvílích života a tak dále, co se stane. To bylo zajímavé. Žádná z těch povídek nebyla, jakože bych si z ní úplně totál sedla na zadek, ale minimálně ta Spása a teda Zbohem země od Adély, tak tyhle ty dvě byly fajn. Čímž jsem tedy no, úplně na poslední možnou chvíli splnila svoji dvakrát snižovanou Goodreads Challenge a zakončila rok 2021. No a teď se teda posuneme do roku 2022, kdy já jsem přecházela se spoustou nedočtených knih, pořád mi jich tam ještě několik visí, ale snažím se to nějakým způsobem postupně dočítat, protože prostě dočítání je super a já nedokážu nedočítat a navíc, no to je jedno, prostě zrovna tato knížka, o které chci mluvit teď, tak tu jsem dočíst chtěla prostě, protože je fajn, je fakt dobrá, jako pro určitou kategorii čtenářů nebo spíš čtenářek. Ve stínu Rudé věže je první díl série Purpurová noc české autorky Karolíny Francové. Já jsem se s tímto světem setkala, myslím, že to byla antologie Žena slabutí nebo něco podobného, některý z těchto dílů, kde vyšla povídka právě z tohoto světa. Mně se to strašně zalíbilo, protože jde o to, že českému jednomu člověku se podařilo probudit magii a to nedaleko Liberce. Stal se tedy svrchovaným mágem, vládcem Česka a z Liberce udělal hlavní město. No ale celá ta premisa tohoto světa stojí na tom, že jenom Česko má tu magii a nikdo z okolních států ne, takže vlastně Česko se najednou stává velkou hrozbou. Ale zároveň je tady nebezpečno i samo o sobě, protože vždycky po setmění tady prostě lítají různé jako příšery magické, dost nebezpečné a tak dále, takže vlastně je třeba i noční, nevím, jestli přímo zákaz vycházení, ale ono v podstatě je dost nebezpečný zdržovat se po setmění venku. No, protože prostě vás může tady přepadnout nějaká harpie nebo něco podobného. A právě většina toho příběhu se odehrává v Liberci a v jeho okolí. Autorka tam popisuje to, jakým způsobem vůbec došlo k té Purpurové noci, což byla ta iniciační událost, kdy teda ta magie se probudila. Ale dál se jedná o takový příběh otce a jeho, řekněme, dvou synů, teď už dospělých. A zároveň tedy hlavní postavou je žena, která měla co dočinění právě s tím otcem, s tím hlavním velkým mágem, který se teda jmenuje Radek Renner, no prostě to je jedno. A tato žena se dostala do spádu Radka Rennera, kterému jaksi nebyla po vůli, nechtěla se s ním v tu chvíli jako asi 16-letá pana vyspat, takže místo toho proklel. A právě kvůli tomu je v knize velká spousta sexuálních, erotických a jinak napínavých scén. No a protože je tam spousta sexu a je tam i spousta jako rodinných vztahů a tak dále, troufám si tvrdit, že tohle to je spíš knížka pro ženské publikum. Čímž nechci říct, že jako pro chlapy by to úplně nebylo, ale fakt si myslím, že se víc bude líbit ženám, právě pro ty vztahy a i to podání toho sexu, je to taková jako holčičí česká fantastika, ale v tom dobrým slova smyslu. Mě to bavilo. Ta série má víc dílů. Kromě té povídky teda ještě další dva aktuálně, o kterých vím a mám stažené ve čtečce, takže určitě se do nich časem pustím. Asi to nebude úplně hned, ale bude to. Nebo aspoň teda zkuste to povídku. Je to v antologii Žena se lvem. Tak, teď jsem si to našla a teď už jsem si tím jistá. A další dvě knihy, ty už vám ukážu fyzicky, protože prostě tady zrovna mám u sebe
Takovou náhodou jsem si je sebou vzala do práce, abych tady mohla natočit tohle video. První z nich je 5 jazyků lásky od Garyho Chapmana, tady v tomhletom krásném novém vydání. Já jsem tu knížku četla už před lety a už někdy kolem Vánoc jsem ji viděla v knihkupectví, no a prostě teď po Vánocích jsem šla úplnou náhodou, prostě měla jsem čas, věděla jsem, že budu mít prostě čas sednout si v kavárně a zrovna nemám co číst, takže jsem si prostě tuhle tu knížku koupila. Já jsem ji jako pocitově potřebovala, zrovna v tu chvíli. A říkám si, že možná by stálo za to natočit samostatné video, řekněme z principy, o které hlásá tato kniha. Teďka to vezmu jenom velmi stručně. Jste asi pochopili, že jsem z ní pořád ještě nadšená a dojíždí mi ty pocity, takže věřím, že třeba spoustě z vás tak nesedne, ale já jsem jí prostě, jak říkám, teď v tuto chvíli, kdy jsem jí četla, tak jsem jí prostě potřebovala. Takže si mě našla. Jde o to, že lidé, kteří jsou spolu v nějakém partnerském vztahu, tak v první fázi je tam ta zamilovanost. Tu zamilovanost ovlivnit nemůžeme, ale ten následný vztah, který nastává v okamžiku, kdy ta zamilovanost poklesne, což prostě bývá třeba kolem 2 let, tak to, že toho člověka druhého budeme milovat, už je vlastně naše vědomé rozhodnutí a musíme to sami chtít. Bez toho chtění prostě ten vztah neudržíme. A to, aby ten druhý člověk cítil naši lásku, naši podporu, tak v podstatě Gary Chapman identifikoval 5 hlavních způsobů, tam jsou potom jakoby různé, řekněme, dialekty, ale v základu je to těch 5 způsobů, 5 jazyků, kterými lidé si jakoby prokazují svou náklonnost, svou lásku. A pokud vy mluvíte jedním jazykem, ale váš partner jiným, a vy budete jemu svou náklonnost projevovat svým jazykem, nikoli jeho, tak ten partner se nebude cítit milován, přestože vy máte pocit, že jste mu dali všechno. A ty základní principy jsou slova ujištění, pozornost, přijímání darů, skutky služby a fyzický kontakt. Takže prostě pokud někoho neustále ujišťujete o své lásce, ale on chce dostávat dárky nebo prostě drobné pozornosti, jo, tak tam vzniká ta asymetrie a o tom je 5 jazyků lásky. Proč, jak, a jsou tam i prostě reálné příklady z praxe. Takže za mě rereading, ale potřeba krásného nového vydání. Pokud máte nějaké třeba otázky na téma, jak si trošičku, řekněme, zpestřit, anebo vylepšit, znova podnítit, udržet dlouhodobý vztah, tak zkuste aspoň co podívat. Mě to bavilo moc a přečetla jsem ji za víkend. No a poslední kniha, o které tady chci teď mluvit, tak jsou zmizelý od Benedikta Jacky. Je to tedy knížka z knihovny. A shodou okolností jsem v knihovně, takže dotočím tohle video a můžu tu knížku jít vrátit. Jo. Zmizelý jsou tedy 3. díl série s Alexem Verusem, což je mák žijící v Londýně, má schopnost předvídání budoucnosti. Už jsme se s ním tedy seznámili v předchozích 2 dílech, ty jsem kdysi dávno dostala k recenzi jako e-knihy a ten první díl mě moc nebavil, ale tahle ta série má vyloženě zvyšující se tendence, zlepšující, nevím jak to říct jinak, prostě každý další díl je lepší a lepší. Ten druhý už mě bavil daleko víc, tenhle ten byl taky strašně fajn. Sice jsem ho opět četla přes měsíc, prostě před Vánocema už jsem ho měla rozečtený a teprve teďka jsem ho dočetla, ale pořád nějakým způsobem ve mně trošku přetrvává ta čtecí krize, takže i tu letošní Goodreads Challenge mám výrazně nižší. Každopádně prostě dočetla jsem Zmizelého, bavil mě, je to taková milá oddechovka, není na tom nic náročného, občas je možná trochu na palici pochopit to, jakým způsobem pracuje ta jeho magie, to jeho předvídání, ale když hledáte jenom rozptýlení, tak jako Zmizelí jsou úplně super na tohleto. No, a to je teď asi všechno. Já teda tu knížku půjdu vrátit. A příští video, to si zase dáme, až těch knížek bude takhle nějak víc. Já teď aktuálně mám rozečtenou Plyšáku Kalypsu. Tu jsem začala číst teďka nedávno, protože jsem si ji půjčila v knihovně jako e-výpůjčku a potřebuji ji do 10. února mít přečtenou, protože potom se mi z mé knihovny na palpňách automaticky smaže. Do této knížky jsem se pustila teda zejména z toho důvodu, že jsem někdy na začátku roku požádala své instagramové známé, aby mi doporučili knihy. Je to jakási challenge, něco jako 12 knih od 12 přátel. Tohle to byl opravdu tip, který mi přišel od reálného člověka, protože já jsem všech 12 tipů nedostala.
takže jsem si potom doházela nějakými svými knížkami. Takže mám tady prostě 12 knih, které chci v průběhu letošního roku přečíst. Jednak z důvodu teda typů od známých z Instagramu, z Bookstagramu, a zbytek jsou tedy knížky, které vím, že mám nakoupené, vím, že je to můj rest a budu je tedy v průběhu roku dočítat. Tak. To je pro tuto chvíli všechno. Doufám, že jste se mnou vydrželi až sem, že jste si pořádně prohlédli zmatek, který máme tady v našem kanclu. A já už jsem ho teda zdědila, já už jsem do tohohle stavu přišla. Já mám bordel jenom tady u sebe na psacím stole a to mi úplně stačí. Děkuju, že tady jste. Pokud jste to ještě neudělali, dejte like, odběr a budu se těšit u příštího videa zase. Ahoj!